Štáliku, máš za sebou extraligovou premiéru, ale asi jsi si sám představoval, že se odehraje trochu za jiný situace. Určitě, hned první situace, kdy jsem dostal gól a ani jsem si nešáhl na puk a nechal jsem se tam takhle vykoupat, takže mohlo to být lepší. No. Nevím, jestli na to budu vzpomínat rád. Cítíš vůbec nervozitu za takovýho stavu, když jsi šel v podstatě do rozhodnutého zápasu? Jo, určitě, byl jsem nervózní, přiznávám. Nebylo ve hře, že by si šel třeba už od začátku té třetí třetiny. Ona začala hodně rychle, v podstatě po 15 vteřinách gól, v tu chvíli si šel. Protahoval jsi se třeba o přestávce? Ne, trenéři o přestávku nic neříkali. Chtěli jsme s tím zápasem ještě něco udělat. Bohužel jsme dostali rychlej gól, tak Bouzy ho vyndali. Rovnýma nohama do zápasu, říkal si sám, v podstatě z první akce gól. Jak je to potom na hlavu, na psychiku pro tebe se chytit při premiéře a sahnout si na ten puk, udělat si nějaký dobrý zákrok? Jo, vždycky gól mám potřebuje prostě ten první zákrok, aby se uklidnil. Já jsem bohužel z toho dostal gól a pak jsem si řekl, že mi nezbývá nic jiného, než prostě pokračovat dál. No. Ty zatím letos chytáš převážně v Řisutech, jaký tam je tvoje herní vytížení, jak ti to pomáhá, že si sáhneš na ty puky aspoň tam? Jo, určitě je dobrý mít zápas, že jo, nějaký v Řisutech, tam toho mám spoustu práce, bojujem, ale bohužel podmínky nejsou úplně ideální, protože vlastně netrénujou, protože nakladně je plno, ve Slaném se dělá taky střecha, takže bojujem a mám toho dost. Rozdíly oproti extralize předpokládám zejména kvalita zakončení, dneska to byly pěkný věšáky. Jo, kvalita zakončení, chytrost hráčů, prostě vývoz sobě, všechno. Celkově k tomu zápasu, dá se vůbec na takovýhle porážce najít něco pozitivního, co by si z toho ten tým mohl vzít do příštích zápasů? Myslím, že po naučení, že musíme hrát od začátku. Zase jsme tam měli první střídání, kdy prvních pár střídání, kdy nás prostě jsme se nemohli dostat do zápasu, takže začít od začátku, prostě makat naplno a jinak nic. Z pohledu golmana chápu, že nemůžeš úplně mluvit za Bouzyho, ale víš to asi sám, jaký to je být vyhnaný z branky. Jak znáš Lenna? Je to kluk, který se z toho snadno otřepe a půjde dál? Já si myslím, že jo, Bouzy je zkušený a myslím si, že to hodí za hlavu a pojede dál.